Jdeme ti? Co chceme? Fnaf v Minecraftu! Co chce... Fnaf! Reakce! Je to tak, dámy a pánové, reakce jsou tady opět, vaše oblíbená série! Ach jo, já se to furt snažím natáčet. Každopádně dneska si zareagujeme opět na další animace, které nebudou úplně nejlepší. Pokud tady dáte nějaký velký počet lajků, takže teďka běž dolů do komentářů, napište nějaký pěkný komentář a cestou tam dej rovnou i like. Prostě pojď tam jako... Nebudu říkat co. Každopádně, když tady dáme nějaký pěkný počet lajků, jak jsem říkal, tak uděláme konečně nějaký zase srandovní animace. Nebo už hodin se natočím a smažu si kanál. Já se teďka jenom na chvilku odskočím, protože mám čurání. Čau. Okay. Dobře, se máš dobře. Ne, Freddy, zase. Na vás nečím, to je tady se nečekal. Ukončíme to jednou provždy, Freddy. Pokud chcete, aby Freddy žil, tak dejte do 3 sekund teďka like. 3, 2, 1. Dobře, no tak já ho nechám. Jdeme reagovat. No každopádně, my se jdeme teda zareagovat na první animaci, ze které bychom měli mít husinu. Takže jsem zvědavý, merch máte dole v popisku, všenováte vlastně dole v popisku, dejte like hlavně, jo? Ne. Ne? Tak dobře. Sledujte mě na Instagramu pro více informací a tak dále, jdeme na to. Main hall footage, tak to jsem zvědavý, jaká footage to bude. Asi teda z názvu to bude kamerový záznam z chodby. Čekej, tohle vypadá jako nějaká custom mapa, anebo... Je to FNAF jednička, že jo, prostě místnosti. Máme tady nějaký jako party, jasně, FNAFko, to známe. A po otevřený dveře. Tam bude jumpscare a já to mám tady vletím z kůže, vám říkám. Bez se srandy, mám kusinu, bych řekl. To se nedá popsat, jak vám úplně proudí celá krev jako celým tělem. Já nevím, jestli se to někdy zažili, napište do komentářů dolů. Ale takový to, kdy cítíte takový nepříjemný šimrání po celém těle, a to se mě jak se to otevíralo. Nebylo to vůbec příjemný. Co jsme teprve v půl minutě první reakce, teda první animace. To je? Jdeme ti? Co to bylo? Vete, to je nějaký dítě? A za ním je nějaký animatron, takže předpokládám, že tohle je předtím, než to všechno stalo, samozřejmě všichni známe FNAF lore. A to je předtím, než vlastně ti animatronci to asi vlezli, nebo se jim něco stalo a sežralo to jim ty jejich duše, blablabla, že to znáte. Fuj. Ale tohle, WTF. To je nehodný! Nekoukne na mě, že ne, prosím. Nekoukne na mě, jinak odcha... Fuj, kámo. Dobrý, vypni to, fuj. Tohle, kámo, na první animace to bylo strašně nepříjemný. Druhá animace se jmenuje Spring Hawk Filter. To jsem zvědavý, co to teda bude. Zní to hodně vtipně. No, uvidíme. To je ten dřepa, který kličuje. Dělá. Co to je? Staň. Jak dlouho ještě? 60 sekund. Tak to má až moc dobrou kvalitu, kámo. Fuj. Tohle nebylo dobrý. Ne, prosím dál. Třetí animace, doufám, že bude taková jako mírnější, jo? Nerad bych měl jako tři po sobě, ze kterých mi bude jako normálně divně na těle. Fuj, ne, co to je, what the fuck? Počkej, takže máme tady nějakou místnost, tady je kamo, tady je endoskeleton. Tohle vypadá jak Freddy, který nás čumí v obleku pravděpodobně. Ježiš, nebo tebi, táhni, nebo není, on má jenom mašličku klasickou. Počkej, já jsem jako co? Tohle to bude pravděpodobně jako nějaká ta místnost, ještě, jak se jí říká, té místnosti, ve které opravuje, já jsem to bez zapomněl, Parts and Services. A podle té hlavy tady, ale těžko říct, to je jenom můj odhad skromnej. Endoskeleton, co se tady může dít, kámo? Ne, proč by šel semka Freddy? Doufám, že mě
No, pane bože. Nic, pojde. Koukám, jenom taká tatáčím. Why are you hiding? Neschovávám se, já jenom... To? What? Co to je? Dobrý, to už to nepotřebuji vidět, jsem zjistil vlastně. U téhle animace jsem se bál asi nejvíc, protože jak jsem očekával prostě, že udělá něco Freddy a najednou jsem se otočil a tam byl jako Foxy. To jakoby asi ne. Dobrý, tady už na 100% víme, že jsme ve FNAF-u Janice, jako v kanceláři. Jo, je klasický věd. Ne. Proč to jsi takový noob, proč ti došla baterka? Teďka bude hrát Freddy, že? Doufám, že nic jiného. To je vždycky nejhorší, kámo. To není dobrý. Že by nehrál a prostě... Jo, dobrý. O, to je až moc real. To je jak ve VR-ku byste to hráli tohle teďka. Co se stane? Power outage, to se jako, to mi mohlo dojít, že se jako je na od tady ten klip, ale co teď jako bude? Teďka přestane hrát? Ne? Jo? Ne? To bude jumpscare. Buď teď. Ah, to jste nečekali, co? Nightmare, ne, kámo, to jsme viděli u minulé animace. A fakt mi to nebavilo. Nebo, jakože to bylo fakt asi nejhorší animatronik, který, ježiši. O můj bože. To je prostě, to má strašně za mě blízko tomu, to má fakt blízko Left Teamu, akorát jsou si trošku rozdílní. Ale jsou... Psi hodně... Fuj, já to tak nemám rád, kámo, to je nejstrašidelnější a nejhroznější obličej, nebo animatronik, který se může existovat. Fuj, zase ten pocit. Fuj, ježiš, to je tak nepříjemný. Pane bože. Co? Nečum na mě. Dobrý? Ne? Jo? Dobrý. Tak to bychom měli. A teďka poslední animace, která tady má minutu a jmenuje se Fazbear.mp4. Let's go, jde na to. Vidíme v pozadí Freddyska. Nevím, co mám, co říkám, očekávám, takhle, očekávám, že se bude přiblížovat a pak mi dáš jumpscare. Jaký texty se tady objevují, ježiš, mi se tak nelíbí, že prostě mám pravdu. On se pomalu fakt přiblížuje, nepřiblížuj se, prosím. Ne, nic. Ježiš, a tam není ani zvuk, bo to je mysterióznější, že vlastně... Tam není zvuk a teďka nevím, jestli věděli. Čekaj něco. Nic. Fuj, představíš s chvíli třeba běž, ty hovado. Už to začíná být nepříjemný. Fuj. To jsem asi nepotřeboval vidět. No každopádně pro tohle video to bude asi všechno. Nebudu riskovat, že by mi bylo špatně. Ta husina byla u mě splněná. Nevím, jak vy napište do komentáře, pokud jste měli husinu a dejte mi nějaké tipy na další reakce, nebo na další animace, na které měl reagovat. Protože já na to nemám sílu to už hledat. Dejte like, kupujte si určitě merch, abyste mě podpořili, pokud se vám třeba i líbí. Já zaujal jsem vás, dejte odběr. Já se s vámi loučím. Tady máte další dvě videa, na které se můžete vlastně podívat. U dalšího videa. Čusák!